Dámy a pánové, já vás vítám u pátého dílu naší herní série na hru Hero Siege. V minulém díle jsme teda dali zase nějakou tu úroveň, ani nevím, kde jsme... No difficulty, tam bychom museli jet úplně od znova. Každopádně dneska budeme samozřejmě zase pokračovat, jinak omlouvám se teďka momentálně za můj hlas, slyším to i já, jak mám úplně jiný takový chraplavý hlas, já jsem fakt jako docela utáhanej. Teďka, jak jsem se... jak jsem se vyspal, tak to na mě úplně dosedlo, ta únava. Tak, hej. Ale každopádně jdeme samozřejmě pokračovat, hej. Hned do začátku další úroveň. Nice. 46. Každopádně cool. Tak. Dobrý. Tak, samozřejmě budeme tady normálně klasicky procházet levely, uvidíme, jestli nám padne třeba nějaká dobrá zbraň, nebo nějaká zbroj, nějaká legendárka, hodilo by se nám to samozřejmě. Co ty, dáš nám něco? Nope. Tady máme nějaký vchod do podzemí, a ty vchody do podzemí asi procházet nebudu, protože on tam stejně většinou nic moc není. A tady ty žlutý věci asi ani sbírat nemusím, hej. Tak, tady máme nějakou double X, oh nice, a Commander Sword, no. Jinak vždycky se budu snažit asi proběhnout s největší pravděpodobností jakoby celou tu lokaci, všech pět částí a potom se vždycky podíváme do nějakého toho inventáře, aby jsme zjistili, jestli nám teda padlo něco dobrýho. Ok, jdeme na bossíka, neseš. Jinak dámy a pánové, chybí nám teda ještě 5 dní, to znamená 5 dílů z Hero Siege. A potom už vychází teda Control. Já osobně se na to těším opravdu hodně. Winter Cold. A necháme si náš Sunlight. Tak ok, jdeme dál. Jak samozřejmě uprostřed dole vlastně nad skillama, tak můžete vidět expy, že opravdu tam jako docela skáčou. Takže s levelama bychom neměli mít úplně nějaký extrémní problém. Tak kde pak jste, parchanti? Jinak opravdu se omlouvám, pokud dneska nebudu takovej moc jakoby ukecanej, protože jako opravdu jsem docela grogy. Ale samozřejmě to mě nezastaví před natáčením a hej, těším se strašně moc na příští týden, jak vyjde ten Control, tak to budem solid. Tam to prostě bude lítat a potom samozřejmě už 13. září nám vychází Borderlands 3. Budu teda na Let's Play sérii, ji budu hrát solo, což si myslím, že by úplně nebude vadit. Bude to sice v angličtině a moje angličtina je no taková, jaká prostě je. Ale hej, já si myslím, že na ten gameplay to nebude nějak extrémně vadit, samozřejmě hlášky, claptrap a další podobné věci si užijeme tak jako tak. Takže no problém. A samozřejmě budu chtít prostě odehrát jak Control, tak Borderlands 3 prostě od začátku do konce. Co se týká těch příběhových částí a co se týká Borderlands 3, tak tam 100% pojedeme poměrně dost i ty vedlejší příběhovky samozřejmě, nebo vedlejší questy. Satanova kniha, nope, nejte sem. Tak, takže tam v Borderlands 3 určitě pojedeme i ty vedlejší questy samozřejmě, protože, o, co to je? Nic, nedělá to nic, kurňa drát. Hmm.
Tak, jinak v minulém díle jsem tady říkal, že tady je maximálka 70. level. Bohužel jsem si to samozřejmě spletl s Diablo 3. Hej, tam je maximálka 70, pokud už to nezměnili, poměrně dlouho jsem to nehrál. Ale myslím si, že jo. A tady je teda maximálka 150 level, plus tady potom máte právě taky takový ty... No, jsou to vlastně Paragon levely jako právě v Diablo 3. Akorát, že se nemenují Paragon, myslím, jmenují se nějak jinak, hej, to uvidíme. Měli bychom se tam asi dostat k tý 150, možná i během teďka těch pár videí, co bude. 48, můžete vidět, že ty levely fakt jako vítají, jo, takže tam by neměl být extrémní problém. Jinak co se týká ještě kontrolu, co jsem chtěl zmínit, tak normálně na vývojářském webu a na Google a všude prostě možně, tak můžete najít informaci, že hra vychází vlastně 27. srpna samozřejmě, au, prdele, bodláky skurvený. Tak, ok, jdeme dolů. A takže to můžete teda najít na tom vývojářském webu, ale když zaběhnete na Epic Games a máte tu hru předobjednanou, tak se vám tam objeví kolonka Available 28. srpna, takže... Jo, takže úplně přesně nevím teda, jak to bude, kdy teda všechno to bude vycházet, ten kontrol a tohleto, ale samozřejmě to zjistíme. Podle mě to bude spíš tak, že ta hra vlastně vyjde 27. ale třeba o půlnoci, tím pádem Epic Games už to označuje samozřejmě jako 28. od rána, což by bylo úplně pecká, protože 28. já už jsem doma, to znamená mám volno. Sice malý volno, mám dlouhý týden, ale to nevadí. Ale tam už bychom se potom samozřejmě dostali k legendární helma. Nice. Tak, okej. Okay. Kam jdeme dál? Jo, teďka bychom měli být ve městě, že jo? Damien, ne, tak ne. Hlavní bosík, no zdar, kámo. Koho tady máme? Damiena. Jasně, že jo. Kde seš ty, parchante? What the fuck, on mizí. Ty parchanta jeden. On nám tady dělá takovýhle uličky. My musíme zabíjet ty hlavy, jo, teda. A nice, to je nice. Ale že by mu to nějak extrémně jako ubíralo život, to se říct úplně nedá. Tak už chcípni. Je 12 HPček. Nice. 49. Complete normal difficulty. Nice. Dragon Shield. Burning Power. Nice. Cool. Co tady máme teď? Jasně, teď budeme pokračovat zase tady dole. Hej, ok. Tak, mrkneme se samozřejmě, co máme. Máme tady zase nějaký ty skill pointy, takže si to tady někam naházíme. Zkusíme třeba tohle. Tady do toho si aktivujeme takhle vždycky ten jeden, aspoň zjistíme samozřejmě, co to dělá. Jdeme to takhle. Hop. Ta trojka. Oh. Takhle tornáda. Nice. Oh, taky nice. Cool. Cool, cool, cool. Tak, ok, dostali jsme nějakou legendární helmu a má 75 armor. Moment. Ok, to asi ne. To asi ne. To má menší damage. Plus 6% armor. 8 health, 25 her per second, 12 all stats. Oh. Máme tady tu tenhle mystický štít, ale na to bychom museli mít nějakou jednoruční zbraň, kterou teďka momentálně nemám. Nevadí. Vypadá to, že zatím nic, no, zatím nic, sakra. Ono samozřejmě potom, kdyby jsme jakoby šli
A pro, ne, prodávali ty vole. Šli bychom vlastně na větší obtížnost, to znamená ten Nightmare nebo takhle, na který se asi dostaneme tak jako tak později, tak si myslím, že tam už to bude padat jako samozřejmě o trošku víc ty legendárky a i ty mystiky a tak dále. Každopádně teďka momentálně jedeme tadyhle tu normální obtížnost, ale myslím si, že dneska nebo zítra budeme mít stejně dokončeno tady tu normální obtížnost, takže hej, sem běž. Takže pak samozřejmě se přesuneme na nějakou obtížnější trošičku, ať máme taky trošku nějakou challenge. Ale budeme to muset i teda od začátku, no. A to nevadí. Jak říkám, pro těch pár dní mě to nějak osobně jako netankuje. Hero Siege je taky taková dobrá oddechovka, takže... Tady to hornáda taky docela berou jako ne, že ne? Jo, on je takhle ještě jako neviditelný, jo, když ho používám, nice. Okej, hele, tady máme nějaký krystal, tam bychom se museli dostat, já nemám klíč žádný, shit. Nevadí. Tak pojďte vy, parchanti, kde pak jste? Hele, tady tamhle nám svítí nějaká fialová šta, hvězdička, takže tam nám padlo něco mystickýho, nice. Nějaká díka, koukám. Tropper's Sword. Ale má menší damage teda. To je logický, když je to díka, že jo. Tak pojď. Jo, můžete vidět, že teďka na tu normální obtížnost samozřejmě oni vydrží úplný hovno, takže... A všechno to pober, co máme tady? Flying Sweater. To jsem teď trošku jako nepobral, o co go. Jo, tady ty mušky jakože tady budou kolem nás lítat, jo. Nope, děkuji, jdeme dál. Většinou za to video bychom měli stihnout dvě, možná i tři celý lokace, takže... Neměl by to být nějak extrémní problém, samozřejmě. Jenom mě docela štve, že musíte vlastně vždycky potom tu hru nebo ty lokace jet jakoby znova, když to chcete jít na větší obtížnost. To je takový jako docela nelogický, ale hej no. Každý to má prostě nastavený jinak, každá ta hra. Jste parchanti, pěkně. No, nějaký ty krystaly, to je super, jich máme sice 8500 skoro, ale hej no, samozřejmě hodí se. Loaded. Dobře. My si většinou nestihneme zatím ani jako prohlídnout ty enemáky nebo ty bossíky, že jo. Škoda. No, 4% stamina minus 2% na sílu. Shit, no nevadí. Tak, okej, jdeme dál. Kde jste? Taký prasata tady, ty vole. What the fuck? Tady je ranec, dobrý. Tak jinak potom, pokud o tom nevíte, tak jako
Potom, jakmile se dostaneme na vyšší úrovně a budeme mít hodně mystických předmětů, tak oni vám samozřejmě potom třeba, nebo pokud to nezměnili teda, tak by měli zvyšovat právě i statistiky na těch samotných skillech. To znamená teďka třeba, když tady jsou nějaký ty tornáda, ještě takhle vypustím, jsou tady třeba 4, tak pak jich může být třeba, nevím, 20. A můžou tady lítat fakt jako po celý mapě, můžou mít vyšší range, můžou mít vyšší damage samozřejmě a další podobné věci. Takže potom samozřejmě tam už je ten endgame docela zajímavý. Jako, jak říkám, je to taková hra pro ten chill zase. Není to prostě nic, u čeho byste asi strávili x stovek hodin, ale jak říkám, na chill je to fakt pecka. Takhle když jako čekáte třeba na nějakou hru nebo něco podobného, třeba pro mě takhle na tu Let's Play sérii těch pár dní je to fakt bomba. Jo, samozřejmě mohl bych hrát třeba i Diablo 3, ale jo, tam je to zase jako trošku spíš o náhodě, o tom, co vám padá tady, jako to není zase takový. Stamina. Stunning effect. Okay. Tady samozřejmě jsou náhodný ty artefakty, co vám padají, co vám dávají jakoby nějaký ty permanentní bonusy, ale nějak extrémně samozřejmě nepotřebujete, obzvlášť na tu normální obtížnost, že? Rybičky. Ok. Pojďte vy parchanti. 62. level, nice. Ale tady ta většinou dává nějaký dobrý bonusy, proto si zajdem. Plus 10% damage na 60 vteřin, nice. Je ten boss. Dělej, pojď. Ancient hero. Nějaký dráček, ok. What the fuck? Jak to, že mě zabil, teď byl mrtvej? To je svině. Ale nevadí, samozřejmě jako dál jsme postoupili, protože už byl mrtvej, ale on možná hodil nějaký jakoby výbuch po smrti, to nevím, nějak jsem to nepostřeh, ale hej, umřeli jsme, no, nevadí, přišli jsme o všechny naše artefakty, asi, předpokládám, že tak to bylo vlastně i v té základní hře neupgradeovaný, takže takhle by to mělo být i tady. Předtím, vlastně před tím půl rokem, když jsme to hráli, takže. Parchanti, tady ty ledový vždycky byly úplně největší vosser. Ty vždycky dávali damage jako kráva. Protože vás vlastně stunnuli tím ledem a pak na vás naběhli všichni ty enemáci. Tady na tu normál obtížnost to nevypadá, že to bude zase tak hrozný. Třetí level, nice. Fakt to lítá jako ne, že ne? Tak budeme tady mít velkýho bossa. No tady je díra, tam nemůžem. Tady je taky díra, ok. Je bohu zase někde nějaký tlačítka nebo něco, že jo? Můžu přeskočit, nice.
Koukej, ještě druhá strana. Tak, měli bychom mít otevřeno 64. level. Nice. Ale mimik moment, z toho něco padne. Snad. No, nějaký shity, ale na prodání se to pak samozřejmě taky hodí. A jinak máme 415 000 jakoby goldů, což není nic extrémního sice, ale hej, stačí. The Kerb King, wow. Au, au, au. Co je do kurva? A máme tam něco legendárního, nějaký heavy boots. Kurňa, nech mě bej. Plus 1% k síle, noč. Aaaa, nech mě. To mě tam likviduje furt, tyhle. Tak ok, jsme v dalším městě. Kdeme se samozřejmě zase na naše skilly. Máme to tornádo. Můžeme zkusit dát tadyhle ty... No, tornáda. Já už vůbec neumím mluvit, tyhle. Kurňa drát. Každopádně dostali jsme nějaký ty heavy boots. 67 strength, 32 speed, to je lepší, 6% další ten strength síla, 130 physical damage a 25 health per seconds. To je nice. Vyzkoušíme. Tak, dostali jsme ještě něco zajímavého. Tady, jo, vlastně tohle jsme dostali, moment. 158 strength, 10% physical damage, 9% attack a 2% life per hit. Má samozřejmě menší damage, což je logický, ale je o něco rychlejší a je mystický, ale není tady prostě žádný jakoby dobrý bonus na třeba na ty skilly nebo něco podobného, takže na to asi kašlem. Tak, kde máme toho prodejce, rád bych mu to všechno prodal tady. Zase, ať máme volné místo, tak mu tady všechno takhle jebnem. Zatím si necháme takhle tutu. Já možná kdybych potom jakoby zkombinoval, kdybych si nechal ten štít a tu díku, tak by to možná dalo dobrou kombinaci nějakou, ale nej, srát na to. Tak jdeme dál. Stíhneme dneska ještě asi i jednu lokaci, uvidíme. Ty tornáda je taky zabíjejí prostě na pár rán. Většinou na jednu teda. Takže to si myslím, že potom když to vyskillujeme hodně, tak to bude taky hustý, no. Až budeme mít fakt jako nějaký ty mystický věci, které přidávají range a další podobné věci. Lifesteal. Jdeme na bose. Calcifer the Fairy Demon Spawn. Your lack of wisdom disturbs me. OK, jdeme dál. Byly tam nějaký zlatý bedny, ale já nemám klíče, hej, takže bohužel. Samozřejmě, když potom máme jakoby víc těch mystických věcí na ty statistiky, tak se samozřejmě tam potom snižuje i ten cooldown těch samotných schopností. Takže tam jako potom můžete jet prostě permanentně jenom prostě třeba tady ty tornáda nebo něco. To už samozřejmě potom je na vás. Samozřejmě zase záleží, za kterou postavu hrajete. Tady ty tornáda a to, tak to má nomád. Potom samozřejmě tam těch postav bylo hodně víc.
další bosík. Teď ten myslím, že vybuchuje zrovna. Ne? Tak dobrý. Magic point třeba může být. Jdeme dál. Vždycky by těch lokací mělo být, nebo těch sekvencí v těch jednotlivých lokacích mělo být 5 v tom jednotlivém aktu. Takže hej. Asi mělo by to být stejný, pokud se nepletu, jako právě v Diablo 3. Tam myslím, že jich je taky 5 na každý akt. Nebo tam jich je možná víc, já nevím. Já už si to nepamatuju. No, balonky tady. A u toho je gilotina. Jistě. Perfektní hračka pro děti. Šestý level, nice. S kolikátým levelem jsme dneska začínali? 45? Nebo tak nějak? Au. Každopádně můžete vidět, že prostě takhle za tu jednu epizodu prostě zhruba těch 10 levelů, možná i víc dáme. Takže to je cool. Procento atak a 4% k síle, nice. Tak, ok. Tady to byla myslím třetí, že jo, lokace? Nebo čtvrtá možná? Hej. Jak říkám, já už jako jsem úplně hotovej. Se nedostanu asi. Bych to tady musel někde celý obíhat a přeskakovat. A k serem na to. 67. level, nice. Další bosík. Hololo. Ty vole, já jsem to úplně viděl, jak to tam letí a nestihl jsem uhnout. Kurně drát. Nevadí, chybí nám už jenom poslední. A pak bude ještě jedna lokace, kterou bychom tady měli udělat v příštím videu a pak bychom se přesunuli na těžší obtížnost, teda hej. Damage, nice. Oh, krystole, nice. Ale tady máme zase něco mystického, nám tady padlo. Nevím, co to je, nějaký kopí, to vypadá. Trooper Gladius, no. Nějaký kopí nebo něco, no to asi nebude zrovna na naší postavu. Ale to nevadí, mrknem se na to. Procent movement speed. Hmm.
Tak máme 58. level, což je nice. Tak, jdeme za hlavním bossíkem. Kde seš ty, Parchante? Round shield, no. Tak, pojďte zase ty tlačítka, samozřejmě musíme udělat, hej. Hej, počkat, co? Já ještě jedno. Wow. Satan. Aha, to bylo rychlý. Hand of Satan jsem dostal achievement, nice. Až 59. level. To je rocket. A raketky nám tady budou střílet, to je cool. Tak, ok. Ještě se samozřejmě mrkneme na to, co jsme dostali a další podobné věci. Tady si můžeme zase zkusit zvednout tohle. Proč ne? A mrkneme se, jestli jsme dostali něco dobrýho. Nope. Nope. Tady jsme dostali nějaký. Ale to není, jak říkám, pro nás, pro to je pro nějakýho warriora nebo něco podobného. Round shield. Jako tady ty mystický shieldy a tohle to si klidně můžeme jako nechat, hej, můžeme to hodit tady do steše. Hop, ať to tam. A zbytek můžeme samozřejmě prodat. Kde máme zase nějakýho toho prodavače. Kámo, pojď sem. Tak. A ten spear jsem nemusel, ale ono to jedno. Stejně ho nevyužijem. Tak. OK. Každopádně dámy a pánové, my už to tady teda pro dnešní díl ukončíme. Dali jsme dneska 3 lokace, takže v příštím díle bychom měli dát tu finální lokaci a po případě potom se vrátit na větší obtížnost zase od té první lokace. Uvidíme. Každopádně dámy a pánové, já vám ještě jednou děkuji za sledování tohoto videa. Like a koment samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji Facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadně nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Hero Siege opět zítra ve 2 hodiny. Popřípadě i dneska večer u hry Dying Light v 9 hodin. Každopádně ještě jednou díky a mějte se teda pro zatím hezky. Ahoj.